Matějská pouť nebo zkráceně Matějská. Není moc Čechů, kteří by ji neznali. Ano, nejslavnější a nejnavštěvovanější pouť u nás má neuvěřitelně dlouhou tradici. Od roku 1595 letošní ročník, tedy ten 429. odstartoval právě dnes. A počasí vyšlo organizátorům a návštěvníkům náramně. Matějská pouť je fenomén. Kohokoliv se zeptáte, má na ní nějakou vzpomínku. Maminka moje se ráda vozila na řecí skáči. Hlavně se hodně hrálo, jako muzika. Zaplať pámu, že teď tady taková muzika není. Přehupovací klece, no. Naposledy jsem tady byl s manželkou a na té kleci zjistila, že je gravidní. Nabídka atrakcí je skutečně různorodá. Od těch klasických a neškodných, jako tady Loch Nesska, po ty naprosto extrémní. Jako je tento řetízkový kolotoč ve výšce 80 metrů. Určitě můžu doporučit obří kolo, který má vyhřívané sedačky, uzavřené kabinky, takže můžete na něj jít klidně i v jakýmkoliv počasí. No a jelikož jsme na Matějské pouti, byl bych hřích si nějakou atrakci nevyzkoušet. Co to bude dělat? Bude to dělat úplně všechno, točí se to 360 stupňů, takže je dokola, 25 metrů vejška nahoře. Ceny jsou stejné jako loni, od 60 do 250 korun za atrakci. Dá se říct, že více utratíte za jídlo. Například legendární žužu, ale i klasické perníky, třeba tento z pouti za 150 korun. Letošní ročník má ale jednu velkou skvrnu na kráse. Právě včera se rodina Kočkových, která Matějskou provozuje 60 let, rozloučila s Olgou Kočkovou, která se svým manželem Václavem kolotoče na výstavišti roztáčela. Na hodinu se vypla v celém areálu hudební produkce, na ústění památky babičky a prostě nedá se s tím nic dělat, je to takhle, jak to je. No. Snad se jen těšit z toho, že slunečné počasí a tisíce návštěvníků by babičce Kočkové rozhodně dělali radost. Josef Kolina, CNN Prima News.